pátek 8. června od 15 hodin 30 minut se spolu s vámi budu těšit na viděnou. A to v Klatovské Sokolovně spolu s televizí Filmpro. Hostem bude tentokrát pohádkový kouzelník Artin. A z plzeňské zoologické zahrady dorazí i tiskový mluvčí Martin Vobruba, který opět přiveze oblíbená zvířátka. Tak ještě jednou. Klatovská Sokolovna, pátek 8. června, 15 hodin 30 minut, vy, já a pořad Hurá prázdniny.